kterým já. Tak proto se ptám, kdo se hlásí? A? Ty jsi to narafičel, aby šel Craig! Ty jsi to naaranžoval! A on tě odhalil a ty provokuješ, protože tě shodil! Jinak je nejvyšší čas, abyste se vzpamatovali. Zabiju tě, co tě řeknu! Člověk bys tebe zvracel! No tak prosím! Prosím, tak to tady poblíž řecko, ty básníku! Ty chceš nesnesitelnej! Lezeš nadrýlej všem! Smile, v tom křoví je teda všecko v pořádku. Jistě, že Erwine. Se nemenuji Erwin. Co jsi viděl? Došel jsi až na tu stezku. Na čtyři otázky, když je všechno v pořádku. Erwin. Třeba to byl zase pták, co jiného. Třeba Četas. Jak to víš? Jo, vracel se s tím, že se zítra možná vrátíme zpátky. Co když to zaslech, Craig? Ježišmarja, jak jsi došlo mu? Zraní, slyšel já, vy jste tady zraní! Pod ním přece nechceme nic, třeba si z nás prostě zase jenom vystřelil! Třeba, burda, třeba. Nešťastný kluk, třikrát nešťastný. Tady nemedituj, jdeme na to. A vy na to kašlete, Smile! Máte dva dny po službě! Až base mi pak došlo, že to nebyl žádný přátelský gesto a že ten idiot Martík v pravým obu. Blblej možnýma filmama. A kašpaři všech druhů se rafinovaně předvádě, jenom aby se podobali chlapu. Aby imponovali husám. Našli jsme ho v Ksovi. Co jsi tam viděl? Co jsi tam dělal? Mluv! Takový krásný místo. Stvořený na pikně.